Přihlásila jsem se na casting do Brna. Pamatuju si schodiště, které vedlo nahoru do místnosti. Vím, že přede mnou nepostoupilo tak 20 lidí. Tenkrát mi bleskla hlavou, pane bože, co já tady dělám. Je tady tolik lidí, kteří se chtou stát superstar, že jsem přemýšlela o tom, že normálně se fakt otočím na patě a jedu zase zpátky domů. To bylo také, že ukričané. A že ten hlas v těch výškách nebyl přirozený? Já vůbec nesouhlasím. Mně se ten hlas v těch výškách strašně líbil. Divadlo byla prča. Pěkné reggae. Já myslím, že se nechá chytit, že? My jsme měli 2 hodiny na to, vlastně se naučit tu písničku. Tenkrát teda jsem byla z toho nešťastná a modlila jsem se, abych postoupila do dalšího kola. Nesnáším loučení, to si pamatuju, že jsem omdlívala. Pan Habera udělal takový ten trik, jakože pokládal ruku a pak mi udělal jenom tak pramen vlasu, šel pryč. Jsem myslela, že fakt umřu, jako. Jsem fakt normálně si myslela, že teda jdu domů. Dlouhá cesta. To byl masakr, no. Ty působíš strašně jako nepřístupně. Já nevím, mám takovou povahu, já jsem taková, jakože se otevřu pozdější trošku. Já jsem uzavřena jenom do určité doby, kdy člověk u mě si získá důvěru. No co? Postupuješ. Ukážeš nám. Děkuji moc. Vzpomínám na to hrozně ráda. Uteklo to hrozně rychle, hrozně. Ale kdyby mi někdo tenkrát v té frontě na tom castingu v Brně řekl, že budu v superfinále, tak by mu řekl, že se asi zbláznil, protože prostě... Já jsem sem šla pak čistě jen z toho důvodu, abych ukázala, že vůbec existuju, že je mým snem živit se muzikou. Prostě jsem vůbec s tím nepočítala. Fakt vůbec.